S úrokovou mírou souvisí takzvané skládání úroků. Co to je skládání úroků? Skládání úroků se týká nominální úrokové míry. A co s tou nominální úrokovou mírou děláme? Respektive jedna z vlastností nominální úrokové míry je právě takzvané skládání úroků. Co to je? Četnost skládání úroků. To znamená, jak často se ty úroky skládají. Zatím nám to asi nic neříká, ale za chvíli si ukážeme konkrétní příklad a bude to hned jasný. Ta četnost skládání úroků se dělí na takzvaně spojité a takzvaně nespojité. Spojité, nebo takhle, začnu tím nespojitým. Nespojité skládání úroků znamená, že to je takové skládání úroků, které si dokážeme lépe představit. To znamená, je to skládání úroků například třeba měsíční, roční a podobně. Spojité znamená, to je vlastně takzvaně nekonečné. To když tak nad tím teď nepřemýšlejte, teď se pustíme do toho spojitého, respektive my se budeme zabývat tím nespojitým, protože to je pro nás lépe pochopitelné. Co to znamená teda nespojité skládání úroků? Ukážeme si konkrétní příklad a na tom vlastně hned uvidíte, co je toto skládání úroků vlastně je. Představte si takovouhle situaci. Máte bankovní účet a na tom bankovním účtu máte každý měsíc nebo na konci každého měsíce jiný zůstatek. Na konci prvního měsíce je to 20 korun, na konci druhého měsíce, to znamená února, je to 30 korun, na konci třetího měsíce 30 a tak dále. 4, 5, 6 měsíc je to 30, 7, 15, 8, 9, 10, 11 a na konci 12. měsíce máte 10 korun. A vy víte, že roční nominální úroková míra je 10%. Určitě víte, že u běžného účtu ty věci chodí tak, že když si na běžný účet vložíte nějaké peníze, tak ta banka vám potom připíše nějaké úroky. Tady máme úrok roční ve výši 10%. No jo, ale teď je tady otázka, z jaký částky se ta 10% roční nominální úroková míra, to znamená ten 10% úrok, bude počítat? Z té první 20 koruny, nebo z té 12. 10 koruny, nebo z čeho vlastně? Protože je to roční nominální úroková míra. Ale vy tady ty stavy máte měsíční, takže tam nám to trochu nehraje. Jak na to? A tohle to právě řeší to takzvané skládání úroků. Tak, jakým způsobem bychom postupovali? Ve skutečnosti bychom postupovali velice jednoduše. My prostě těch 10% vypočítáme z průměrného zůstatku, který jste měli každý měsíc na účtu. To znamená, kolik jste v průměru za těch 12 měsíců měli na účtu každý měsíc. No tak, když to sečteme, to znamená těch 20 plus 30 plus 30 plus 40 a tak dále, prostě sčítáme všechny ty měsíce, všech těch 12 měsíců, až teda plus 20 plus 10, to je ten 11. 12. měsíc, prostě všechno sečtete, tak vám vyjde 300. No a teďkon, jak vypočítáme průměr? No těch 300 je za 12 měsíců, takže 300 lomeno 12 a vyjde vám 25. No a to znamená, že každý měsíc jste měli na účtu v průměru 25 korun. Jednou to bylo 20, potom 30, jednou 15, pak zase 30, pak 45, ale v průměru, ano, to je důležité, v průměru to bylo 25. Každý měsíc jste měli v průměru 25 korun na účtu. No a teďkon, když víte, že tam bylo těch 25, no tak teď už vypočítáte 25 krát 1,1, což je těch 10%. Takže úroky, které vám náleží, jsou ve výši 2,5. Jinak řečeno, já to ještě tak vemu třeba modrou barvou, ten 12. měsíc vám k těm 10 přičtou 2,5, to znamená ten 12. měsíc budete mít 12,5 na účtu. Znamená na konci 12. měsíce nebudete mít na účtu 10, ale je to 10 plus 2,5, to znamená 10 plus ten úrok, což je těch 2,5, takže 12,5 celkem. Tak a tohleto je měsíční skládání úroku. Víte, že vy vlastně musíte jakoby vyřešit, když máte měsíční částky, tak když ta roční úroková míra je 10%, tak jak to vlastně vypočítat? A to je přesně tímhletím způsobem. Takhle se to počítá. Aby to bylo, nebo pokud to není ještě jasné, tak já tady načrtnu jenom v rychlosti takový grafík a zase jenom velice zjednodušeně, nebudu tam psát všechny čísla. Takže na konci prvního měsíce jste měli 20. Jo? To znamená, celý ten první měsíc předpokládáme, že tam prostě bylo 20 korun. Na konci druhého měsíce to bylo 30. Tak.
To znamená, to bych zakreslil takhle. Jo, skočilo to na 30. Třetí měsíc, to bylo taky 30. Tak, to znamená, zase vyčárkujem to. Čtvrtý měsíc to bylo dokonce 40. Tak, kde bude 40? Někde tady bouchnem. Jo, kreslíme to v rychlosti, ale chápete. Tak, no ještě si tam dáme, no tak ten pátý měsíc už tam nebudu dávat. Tak, jo a takhle jsme nakreslili celých 12 měsíců a vlastně těch 25 je průměr. Takže tady někde je 25 a to je průměr za celý ten rok, za všechny těch 12 měsíců. Prostě někdy jste nad tím průměrem, někdy pod průměrem, no tak průměr bude vždycky jako ve prostřed. Proto se tomu říká průměr, že? No a tady vlastně ten 12. měsíc, jsme říkali, tam bylo kolik? Tam bylo dokonce 10 jenom. Takže dáme tady. Jo, takhle ten 12. No, takhle to dáme. Ten 12. měsíc tam bylo 10. No a k tomu těch 10, k těm 10 se vám přičtou těch 2,5. Takže skončíte na 12,5. Ale tak ještě takhle zkusím. Jo, a tady by bylo těch 12,5. Tak. Jo, takže tady napíšu plus 2,5. Tak, takže takováhle situace. Jo, doufám, že to bylo jasný a pochopitelný, jakým způsobem jsme k těm 2,5 dospěli a že tohleto je právě jakoby četnost, to znamená, jak často se vlastně ty úroky skládají. Vidíte, že my jsme ty úroky přičítali ročně. Ano, tohleto bylo roční skládání úroků. Protože máme 10% roční nominální úrokoměru, tak to musíme přičíst až na konci roku. No jo, ale problém je, když ty úroky jsou prostě jako v nějakých částkách, to znamená třeba, nebo v nějakých časových údajích, to znamená, tady to bylo měsíčně. Takže jsme to museli dát dohromady a dali jsme to dohromady tím jedním způsobem. Takže doufám, že to bylo pochopitelné a uvidíme se zase u dalšího videa, kde ještě budeme ve skládání úroků pokračovat.